kapitola 0 až 20b, strana 15, cvičení 3, přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Budeme počítat znovu rozklady na tři čísla, ale malinko jinak zapsané. My jsme zvyklí, že ten rozklad vypadal takhle. Číslo bylo napsáno nahoře a ta svorka, že první dvě čísla mají dávat dohromady součet 10, bylo takhle dolů. Takhle, teď je to napsáno malinko jinak, ale počítat se to bude stejně. Takže 12 rovná se 5, do 10 chybí ještě 5 a do 12 ještě 2, takže 12 rovná se 5 plus 5 plus 2. 18 rovná se 2, do 10 chybí 8 a do těch 18 ještě 8. Osm. Takže 18 rozložíme na 2 plus 8 plus 8. 14. Jak rozložíme 14? 3 do 10 chybí 7 a do těch 14 ještě 4. 14 jsme rozložili na 3 plus 7 plus 4. A ještě 19, 7 do 10 chybí 3 a do 19 ještě 9. 19 jsme rozložili na 7 plus 3 plus 9. A podíváme se na to, na co nám to bude. Když se podívá na ten první příklad a sečetl bych ne první dvě čísla, ale druhé a třetí, 5 plus 2 je rovná se 7, tak můžu napsat, že 12 rovná se 5 plus sedm. A to se mi začíná líbit, protože já nemusím z hlavy vědět, že 5 plus 7 rovná se 12, ale mohu si pomoci tímhle přechodem přes desítku. Takže já tu sedmičku můžu rozložit. Takže 5 plus, a teď rozložím tu sedmičku přes tu desítku, do deseti 5 to je tohle. A ještě mě ze sedmičky dvě zbydou. Plus dvě. A teď to spočítám jako dlouhý příklad. 5 plus 5 rovná se 10, plus 2 rovná se 12. A to je dobrý fígl. Když bych nevěděl takovýhle příklad. To si budu pamatovat a vy máte možnost si to zapamatovat také.